Já absolutně nemám tušení, jak vypadá Star Stable momentálně. Jakože fakt vůbec. Jsem tam nebyla už půl roku. Je to barevný. That's really impressive. Wow. Wow, just wow. Hej, ty jsi nejlepší popisovat. A secret and mystic place, only for keepers of Aiden. Kde jsem se tady vzala? Jo, teď mě můžeš pozvat do stáje, ale. Aha. How? Já teda nevím jak, jo, protože jsem to ještě nedělala, ale. Invite a friend. Přijdeš s koně nebo bez? S koněm. Ale Oh. já nevím, co? Pozvala jsem tě. Co? Tak pozvej mě, já tě napíšu něco do četíčku Ne, hezkýho. zkus to znovu. Invite a friend. You are already friends with this player. Aha, počkej. To je poké, počkej, já si koupím nějakou tu stánici. Musím stát na koně. En, pozveš mě? Jo, já si tady koupím tu stanici. Tady mrznu venku, brácho. Tady fouká. Počkej, tady spí stanice u koně, už jedu ven a zkusím tě pozvat. Co to je za poně? To je malinkatej. Počkej. Dobrý, já to donajdu a ukážu ti svůj stájo. Okay. A few moments later. Jo, ale vezmu si jiný úplně. Ježišmar, já jsem to našla na první pokus, jo, by the way. Kde? Stojí rychle uklidím, jakože je to tady uklizený na pořád. Jahoj, jsi mi první návštěvník mojí stáji. O. Mám to tu pěkný, že? Takový odlišný Nádherný. od té tvojí, že? Připadám si jako v jiném světě. Ale jo, máš to odlišný, máš tady o dva boxy navíc. A jo, vlastně já jsem si to zapletla. Abych mohla mít andálky u sebe. O, kolik ty máš zadu? Dva? Dva, no. Já Já jsem to mám tři. nezvětšovala tu stáj, nebo jednou. Jsem si chtěla připadat drsná, tak jsem si to koupila. Tady má někdo prachy. Ukažte si Já daní. jenom 5 000 star coins. Ty vole, já ani nevím. Ty budeš mít taky hodně. Pět a půl, no. No, protože by the way lidi, abyste se nemysleli, tak my si Starcoiny už nekupujeme už dlouho, ne? Vlastně od té doby, co jsem si koupila Lifetime, tak vůbec tohle je všechno našetřený, protože jsem nic nekupovala. Já mám sobý prášek, kámo. To musíš dát ale základu. Až co? Nemůžu to dát tomuhle? Počkej, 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 ty mi nerozumíš. Počkej, počkej, ty mi nerozumíš. Co? Ty mi Cože? nerozumíš! Ty háčky, co a ven? To si mohli udělat jakože nějaký set společný, že budeme strašně drsný, jo? Že budeme mít něco, co se bude nám strašně podobat. A ty máš soba a já mám nejmenšího koně ve hře. Jo! Uděláme to tak, že já uvidím video a ty uděláš jakože bang a jsem tady. Ne, počkej, Okay. ne, to Počkej, tak nebude, to počkej, to máš. nebude chytrý, když před vlastně úvod chci dát to nějaký sestřih těch keců, co tady říkáme. Takže by to Aha. asi nebylo moc. Takže já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme kupování asi s nečekaným hostem a konečně už se nebudete ptát, jestli se s ním bavím nebo ne a je to N. My to Po zvládli. 350 letech! Ej, my jsme zvládli pozdravit, jupí. Polovina vyhraná, fuj. Takže a dnešní video bude v tom kontextu, který vy máte asi nejradši, a to, že objíždíme a vybíráme si koně, který si koupíme. A jo, jelikož N tady nebyla strašně dlouho, takže budou hodně moc koní, o kterých třeba asi ani nevíš. A To bude asi to budou zajímavý. určitě. Takže hned tady máme Andelinový, reworknutý. Jsou. To jsem viděla někoho na Facebooku ukazovat. No, tak pojď. Já jsem You have hrozně been nějakýho. asked. Já jsem zrovna si chtěla nějakýho koupit, ale mně se nelíbí ty barvy. Oni jsou strašně krásný, ale já si neumím vybrat barvu. Oni jsou tak strašně divně, já nevím, vystínovaný, nevím, něco Kamo, mi není. ta hříva je jak dready, jakože. Ale Hej, můžeš mít pletenou hřivu můžeš mít. Kamo, tady tenhle ten kuň vypadá fakt jako normálně boloňský špagety. Podívej se na tu hřivu. Dobře. Máš polenský špagety. Já tomu říkám Antuka. To jako všichni Andalusové, jo? Ne, tady máš tři. Pojď.
A tady máš tenhle, by se ti možná mohl líbit. A tady máš takovýhleho. Oh, krémáček. Yes. A ten mě připadá... Jestli tady by ta hříva. Strašně vypadá jak unicorn. Protože je takový narůžovělý, je to jak... I don't know. To mě přijde divná úplně ta hříva. Ale jako, to jsem říkala... Fakt se mi nelíbí u těch Andalusů ta hříva. Ten pletený ale ty vypadá Akel moc dobře. Koukej tady, koukej na tohle šedivýho Andala. Jak má zapletenou tu hřívu. Vidíš? Já nevidím žádnýho šedivýho Andala. Aha, tady tu Sabinu nevidíš? Ne, žádná Sabina tady není, kámo. Máš vidiny. No, aha, dobrý, tak se podívej tady na toho skvělýho Andala. Zase s tou divnou hřívou. Já nevím, jak vypadá ta hříva, když je zapletená. Já bych ti to ukázala, ty tu Sabinu nevidíš. Jaká? Ale ty Ekel také jsou pěkný, oni jsou předělaný, veď? No, tak nějak, asi jo. A co mi fakt líbí ty koně, ale mně se líbí tam ten hnědý. Ona asi to tě nemá v ignoru, když ti dává, nemyslíš? To je Lusitán, aha. Oh. On má totiž někde být hnědej Andal a já nevím, kde je, jestli je už v apce nebo tak. A já jsem chtěla zrovna toho hnědýho. On ten hnědej jako nikde není. Arabové. Ježiš, já si pamatuju, když byli noví. Taky. Pořád mají divný ocasy. Furt jsou divný. Ty well. Asi ani upřímně, jako když jezdím po Sesku, tak nevidím nikoho, kdo na nich jezdí. Můj favorit je tento zatím. Jaký? Tenhle ten? Ten hnědej? Mm. Mm. Proč si vždycky vybíráš tak divný? Moje koně! No, vypadá jak kusy lávy. Nebo, lávy. Nebo na poušti taková ta prasklá zem, chápeš, tak ty pukliny. To je pěknej. Akel takové se mi líbí celkově, mají fakt, jsou fakt hezký ty koně. Já bych jenom musel reworknout. Já vůbec nevím. Já bych si strašně ráda koupila nějakýho, já asi půjdu do toho šedivýho Andala. Mně se to Andalové nelíbí. Ne? Ne. To jsou nový, fjordi. Mně se líbí tady ten docela. Takový bursti. Tak moje burčíky, jo. Kámo, já už to pevně v těch komentářích. To mi se nic nelíbí, ty už je prostě takový ten, který je úplně nešpokojenej pořád. Tak šel tady ten šedivý, není špatný. Ale já šedivýho mám, ale starýho. Asi není nic novýho. Pojďme rovnou možná do Greendalu. Teda co? Do Mistfallu. Ok. Dobrý, pojďme, jsem retard. Greendale teďkon byl poslední aktualizace, víš, byly předělaný. Prostě někdy teďkon byly. A je to tam takový, prostě už to není tak tajemný, ale je to spíš pohádkový. Oh. Počkej, kam že to jedem? Mistfall, ale snažím se to najít, protože ono se to asi Mistfall nebude jmenovat. A já nevím, jak se to má jmenovat. Dundle, ano, to je ono. Dundul, ano. Už jedu do Dundulu. Tak, tady jsou takový novější koníčci, bych řekla. Tak to má divný oči. Konemar. Ta je pěkná. Já jsem si úplně myslela, že se na to, že se ti bude líbit, proto jsem na ní klikla. Počkej, co to je za koně? To je Clydesdale, to neznáš. To musíš znát, to je starý docela. Oh. I need one! To fakt vidíš poprvé, tady ty koně? Jo. To vážně? Halo. Já mám takovýhleho černýho, no já dokonce myslím, že mám i tohohle. Ne, já mám černýho, ten černý je vlastně úplně stejný, má bílou tu šňůvku, ale nemá bílý ty nohy. Šňůvku? Šňůvku, já tomu říkám šňůvka. Bo to už moje postava se sedla právě. Halo. Mustang, tyjo, taky kuň, kterýho jsem si chtěla koupit, ale nedokázala jsem si vybrat barvu a pak mě nějak úplně omrzeli. Mně se ten Mustangova nelíbí, už od začátku. Mně se nelíbí ta hříva strašně, jak se natáhnou, jo, ta hříva se natáhne s tím. Jo, žvejkačka. Jo. A ty jsi z jednoho koupila, ale. Jo. Protože co se star koň zvíš, jak? Jorving. Jorving? Oni... Jorving. Jo, chtěla. A jo.
Wink, wink. Peninzule jsou jenom poníci. Nevím, jestli chceš poníka, ale poníci teď jezdí stejně rychle, jak prostě ne, velký koně. Ale já mám toho Zonyho. Dobře, takže asi ne. Tam od toho mám toho malinkýho prtíka, na kterým jsem začínala. A. Takže do Fort Pinty bychom mohli. Takový ten pocit, když máš víc Starcoins než Jarvik Shillings. Já jsem takový cripple, že já se třeba jako nesoustředím nebo tak, poslouchám písničky, nevnímám. A já už jsem asi 4x se mi povedlo omylem zaplatit na srdce. A 2x je to na videu, jak se mi to povedlo. A fakt je to vždycky omylem, že já tak přejedu a rychle klikám, že prostě nemám pozor a pak to takhle dopadá. A tady máš dalšího Clydesdale. How to waste money. A oni jste jenom 750, to je dobrý. Jo, pěk, ale jsou pěkný ty klouzy. Jakože já jsem o nich slyšela a viděla jsem jako to, ale neviděla jsem je asi ještě takhle ve hře. Teď přijdu do stáje s tím, že jednoho mám, vole. Já mám pocit, že nějakýho fakt máš, ale jen dokonce toho černýho si myslím. Fakt, tak já musím nevím. Pět do stáje, jestli chceš a přejdu sem zpátky. Tady ten se mi docela líbil. To co za koně? To je prostě teplokrevníčko. Mě upřímně, já jsem natáčela aktualizace jakoby na nový koně a vedle něho stál nový kůň a mě zaujal mu spíš Titan, takže místo toho, abych komentovala toho, co byl na aktualky, tak jsem komentovala tohohle, že ho neznám a že se mi líbí. Ano, prostě ty. Jo, prostě já a moje soustředění na věci. Lipica, ty krása, to je taky docela mrtvej kůň. Jo, ale není ošklivý, ale já ho mám, takže... No, taky mám. Další fjordí. Shitague pony! Jo, to je ono. A teď ten je cute docela. Má každý oko jiný. Je, jsou pěkný. Nejsou špátní. Špátní. Tidit. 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 Přímě tohle je jeden z mých nejoblíbenějších koních, tady to. Na tom jezdím strašně ráda. A doteď není vytrénovaný. A přitom ho mám fakt jako ráda. Já ho mám vytrénovanýho, no, tohle Dark Rainbow. Ten je tam nastálo, to taky nevím, jestli víš. Aha. To je nevím. Prostě, jsou tam všichni koně, můžeš si to tam proklikat a tak a je to pořád. Takže už nejsou takový ty otravný questy jednou za 2 týdny, jak máš přivolat ty koně a takový ty... To bylo otřesný. No, to už to, co už ti lezlo na nervy, tak to už není. A už prostě jenom jsou. Jenom kvůli těm koním. Oni teď totiž hodně sesko předělává grafiku celkově, celou prostě mapu. A pak evidentně se chtějí asi pustit do questu a tak, ale hodně makají prostě na tom, že předělávají prostředí a věci, jak vypadá, takový prostě blbůstky. Tak, někde tady by to. Já nevím, jestli tam těch trh budu mít, jestli o tom nebyly nějaký questy. To nevím, ale nechápu, proč tady mám quest. Co to je? Já taky. Hi there. A girl who loves horses. Pleasure to meet you. Ride with Syndra. Takže to děláme, dobře. Je. Yeah. Aha, ona se nás ptá na něco, asi mi řekla, že koně nejsou moc levný. A ona chce mít vlastní koně, to je... It's okay, I have my own. Go for it, Syndra. Počkat, cože? To vůbec nevím, čeho se týká, ale... What the fuck? Next jsou... step is Fort Pinta! Počkat, cože? Okay. Tady jsou prostě divoký koně. Počkej, mám na zádech Syndru. Já taky? Počkej, to je nějaký quest, ale vůbec nevím od koho, ale dobře. Pojď tady nahoru, tady je. Tak to nevím, to uděláme pak. Asi tak teď pojede prostě celou růz náma. Tady jste jsou koně. Yes. No a tady potom máš cedulku, na kterou když si klikneš, tak přehodíš. Koně, je tady 10 stránek, takže... Mám druhou. Jo, aha, já jsem dala no, možná proto. Dobře, v pohodě, no comment. Syndra se podívá na koně, víš, jak jsem si chtěla nějakého přesně, koupit. Přesně. Jo, tady jsou... Oh, ježíš, tady jsou starý Arabové. Tenhle ten se mi pořád líbí, ten hnědej. Jsou pěkný. Ty starý jsou hezčí. To je dokonce jenom stránka těch starých Arabů. Že? Tady taky se mi líbí asi víc. Než ty, co to. Mám dokonce 2. A pak ještě tady ty ten... Ty si taky pamatuju, když přišel do Star Stable. Jo?
Chtěla jsem toho bílýho. Jsem se fotila nějaký holce, s nějakou holkou jsem se tam fotila. Měla toho bílýho araba a ona na mě úplně... Nefoťte se mnou! A jenom, ok, sorry. O, oh, ježiš, to jsou naši hantři. Jak stojí vedle yes. sebe. A jo. Oh, shit. Moje mimo. Moje mimo, za 680 mimo. Na něj jsem taky dlouho nebyla, ty. Taky no. 80, ty jsou hodně zlevněný. Vraťte mi mé peníze! Tady jsem se mi líbil, ten flekatý ještě. Jo, ten je pěkný. Na tím jsem přemýšlel vlastně spolu. Jo. Ale asi ne, asi do něj nepůjdu, ale pěkný. Už je to už jak je to stará grafika, tak je to takový jako... Kdyby to dali na nějaký nový zbarvení, tak asi... Bede. Oh, andalci. Starý andalci. A Arab ještě? Ne. Přímě, já mám asi všechny andaly. Kromě šedivýho. To jsou všichni andaly tady u sebe? Jo. Tak já fakt nemám jenom šedivýho, tak já jsem blázen. Ježíš chudáci, 589, já si pamatuju na době, jak byly drahý, jak stály přes 800. A teď je... Give me my money back! Halo. Jutinko, kolik máš teď koncenu? 790, máš štěstí, aspoň něco. Já možná nevím, možná třeba ten šedivý byl fakt takhle levný. No si to nepamatuju. Nevím. Hele, a to jsou zase ty Tinkerů mám tři. To jsou ty jsou furt drahý. Víte, ten, tady ten je pěkný. 950 typy ještě, 599, ok. Tak některý asi ty vybraný budou prostě nějaký... Hele, naše dvojčata. A, ty mám taky dotať jako ráda. To jsou taky pěkný koni. Za 599. Nostalgie. Fakt bych asi se na ní zajezdím na týhle. To jo, taky takový údery nostalgie, když koukám na ty starý koně. To ještě, že je neodstranili úplně, to by byla fakt škoda. No to jo. Já, a tak ne, tak oni jsou, jich je víc. To jsou ty. Tohle šedivýho, toho jsem chtěla. To jsou sportfrýzové vlastně. Toho černýho a flekatýho mám a toho šedivýho, tyjo. Upřímně mám normálně udělat jakoby mimo video, kde bych si koupila nějaký jakoby nostalgický koně, řekněme, prostě ty starý. A jo. Plus ještě jakoby nakoupit vlasy a nějaký oblečení a tak, prostě fakt jako takový... Prostě old school. Yes. Takže kdybyste o tom měli zájem, tak určitě dejte vědět, že bychom udělali takový bláznivý nakupování, protože fakt některý koně, tyjo, buď jsem je chtěla a vykašlala jsem se na ně, anebo prostě přišli jiný, lepší. A poníkové. A je poníci, toho jedno mám, myslím. Dance něco, tam nahoře ten hnědej. Já to máš. Mně se líbil tady ten, já tomu vždycky říkám zrzák. Já zprávě nevím, jak se jim říká, já tomu prostě říkám zrzek vždycky. To je játrový ryzák, ne? Asi, já nevím, pro mě je to zrzek. Nebude vždycky. Já fakt nevím, já už se nepamatuju ty zbarvení koní, to bylo 12, když jsem se o to zajímala. O, další poníci. Tamhle ten vlevo úplně, ten taky vystínovaný, to se mi taky líbilo. To byly vždycky takový ty nejdražší, víš, který byly jako nejvíc takový... No. Co mám říct, ty prostě... Ty topinky. Přesně, taky ty top toho. Počkej, toho máš ty, ne? Vyhodím toho poníka z okna, to je on, ne? Nebo není? Ne, to je, ten už tam byl, to byl ten pleťovej, to byl jiný. Aha, tak to byl trošku jiný. Jo, ven který. Jo, někdo na starém Andalovi, chválím. Kamo, starý Andalové jsou hezčí než ty nový, change my mind. No, nevím, mně to přijde jakoby každý, že je v něčem jiném hezčí, řekněme. A co pankový Andal? Jas. A ten copánek vypadá fakt dobře, ale kdybych fakt měla nějaký Andala, tak... Jo, tak ten copánek vypadá dobře, no. Ta hříva základní otřest. Je divná. Mně přijdou ty koně jakoby strašně... Že hrozně jako zapadnou, víš, neříkám, že jsou špatný, ale tvarově jsou takový prostě typický, víš, že to není jak prostě Andal, který je viditelný hned ten rozdíl, nebo ten Clown's Tail. Jsou takový jak AQHčka, vylepšený u Morgani. Tady paní dal. Lady taky souhlasí, ano, jak se jmenuješ? Syndra. Syndra, dobře, díky Syndra, tak Syndra taky souhlasí, že to není ončo, takovýho koně ona taky nechce, vlastně my jsme se sešli tři, co hledáme koně, takže my teď pomáháme Syndře, aby viděla, jaký konici jsou, aby si je mohla koupit, ježiš, my jsme chytrý. Ne, asi, no, jo, kamo, revoluční jednání, no, omlouvám se za ten dřev venku, to je prostě, nevím.
Jaký lidi se asi baví. O, vážně. Ježíš, tady je můj prdík, ahoj. Tyjo, ten je pořád tak drahej. Ježíš, ale pořád tak ježíš. Aho, to jsou expensive folk. Jo, a to je ten můj. Jas. Lipicán další, širáček. A to je krásné. Tady to je tě údolí těch prdíků malej. Toho mám. Tenhle ten byl strašně oblíbený. Ten flekáč. No toho mám, no. A vedle toho ten se mi taky docela líbil, ale teďko nějak ani ne. Mě nezaujalo. Ty paníce nějak jakože... No ale tvůj kuň. Já, to je jeden z mých taky nejoblíbenějších koní, upřímně. Nevím, hrozně se mi líbí. Všichni koně, co se pamatuju, jsou moje nejoblíbenější. Tak ono se to nasčítal, že ono je taky něco jiného, když to x měsíců nehraješ a když seš na tom aktivně a kupuješ si nějaký oblečení vlasy za srdce a tak, tak se to šetří jakoby vůř, no. Je to prostě. Tak za měsíc dostaneš 400 star coins, jo. Tak jako, ne. Vlastně za dva měsíce můžeš mít jednoho koně, to není zase tak bad. Ale nejhorší je, když přidají taky ty nový koně a tobě se fakt jako hrozně líbí a teď jo, nemůžeš si koupit Star Coins, nebo nechci si do toho kupovat a musíš strašně čekat. Takový, tyjo, v jiných dílech jsme vždycky strávili totiž na jednom místě, třeba 10 minut a řekli jsme, ježiš, já nevím, mám si ho napsat, pak na konci těch 15 koní, který a potom si toho, kterýho se tam rozhodoval na 10 minut, tak si ho vyškrtla jako první, prostě nejvíc. Bžem. Oh, hvězda, halo, já tady nemám hvězdu, od kdy? Počkej, kde máš hvězdu? Já chci hvězdu. Tady, nahoře, u pikniku, ale to je divný, tu jsem měla za to, že jsem ji sebrala. Halo? Já se dopadám, jestli ji mám nebo ne. Halo, Harvis Cantaris. Mi chybí 6 těch tady? What's wrong? To se mi muselo reset... Oh, aha, Ono se to resetovalo, jak byl novej ten Greendale, tak se evidentně resetovaly hvězdy. Máš jí tam? A jo, mám, no. Tak se restovaly hvězdy, protože já fakt vím, že jsem měla všechny tady. Harvestku. Já taky. A vím, že mi chyběla jenom těch soudců v Peninsula a New Hillcrestu, tak to vím, že mi jako chybějí, ale tohle jsem fakt měla. Pítají hvězdy. A jen tam jenom. Tady máš Cloud Staley. Já nevím, tady. Když se ty klidy zdalo mě líbí, ale ty barvy jsou divný. To je jak stejný můj problém u Ando. Tady je přepravník, pojď sem. Cože tam je? Přepravník. To je přepravník, aha, no. Ok. Tady? Já teda vůbec nevím, jak se ta stanice zajmenuje. Stanice. Stanice. To nevím. Stanice. Já nevím, to je lidi napsaný, jak se to jmenuje, no. To zastávka. No, ty chytrá. Ukončete výstup a nástup, ty tady nástup. Se a kam, že jedem Moon Village? Crescen Moon Village. Crescen Moon Village. Tak toho Morgana máš, to si pamatuju. Ten se ti hrozně líbí. Počkej, tam ještě ani nedojela. Aha, tak nic, počkej, tak uděláme novou reakci, jo? Už jsem tady. Wow, Anne! Tak ten Morgan se ti tak líbil, pamatuješ si? Teď ho mám, ty vole! To já... No... Hele, v té první verzi jsem to řekla, toho má, že se ti líbil. No, tady to je můj sportáček, toho mám taky strašně ráda. A tady toho taky máš ráda. Tohle jsme Ano, kupovali jsme ho spolu. Ano, když jsi byla u mě, tak toho jsme kupovali. To je ten hezký, to je ten kůň. To je Jorvik Warmblood. Aha. Halo, to neznám. Blood. Co to je? Ten je pěkný. Warmblood. Prostě obyčejný, ten ale je fakt hezký. Hmm. Ani moc není obyčejný, ale je pěkný. Ta šňůvka, ježiš, ten je pěkný, to asi napíšu. Ty jsi ho pojmenovala jako šňůvka? Halo? Jak jsi pojmenovala ty ostatní? Já mám jenom dva. Jo, dobře, pojď. Šňůvka. Tak ahoj, šňůvka. Takže to je asi všechno. Já mám 3 koně. To hodně polepšili od tehdejších let, kdy jsme si psali každýho v té stáji pomalu. Počkej, jsme nebyli ve Fargru, ty. Byli. A jo, vlastně, ty jsi tak smart.
Tam jsi vždycky napsala nejvíc koní, protože tam byly Morgani a ty jsi milovala Morgany. Jo, no, tak teď nás čeká právě toho, právě proto tam jako se psychicky připravuju jet. Třeba už se ti nelíbí. Já nevím, jestli mi líbí, nebo... No. Fíha! No vážně, už tam jsem. Já jsem našla. Tam jsi psala. Ty North Shore, že ho? A nikdy jsi se nekoupila. Mám ho, toho bílýho. To jo, ale toho hnědýho ne. Tyjo, úplně mi padlo do očí zase teď ty dva koníci, tyjo. Na Morgany fakt moc nemusím, ale tady to zbarvení, nevím. Ten černý, tady co mi líbilo, a hnědý. Vždycky. Well, to bylo rychlý. Takže ještě nelíbí. V tom, ne? Ne. Já jsem tě právě začala pingovat jako v lolku. Já jsem chytla CTRL a dala jsem myš a chtěla jsem přetáhnout na otazník. Otazník, jo! A tohle bude rychlý. To bude hodně rychlý. Mě to nezatáčí. Halo? Dobrý. Dobrý, tak... To bylo hodně rychlý. Mám 3 koně. Já taky. Já chci try horse post. No, co máš za koně? No toho Akhil takhle. Šňovku, Akhil to zdala. Ale to ještě přemýšlím ten Andalusian možná. Jaká barva Andala? To nevím. Já právě přemýšlím, že... Asi půjdu do toho šedivého Andala, nevím. Takhle, já mám flekáče z Fort Pinty. Ten, co jsem říkala, že se mi líbil. Potom... Tvoji šňůvku z Moon Village a šedivý Andal. Asi v ten Moon Village asi toho ne, protože já mám strašně světlých koní, mi připadá. A mě jakoby po chvíli strašně omrzej, že musí být fakt jako takový zajímavý, řekněme. Jako ten flekáč tý forpinti mě přijde takový jako hodně odlišný, že nikde na sesku jiný moc podobný není, nebo aspoň neuvědomuji si. Au. No. Jo, tam dal tu lavičku. Proč existuje plot na sesku? Na lolku? To jsem nechtěla říct, já jsem chtěla říct. Too much lolka. To co má za koně, co to je? No taky jsme někoukala, to je Andalus asi nějaký. To je Andalus ten, co máme my. Jorvik Wild Horse. Ne, to není cože? Andalus. Co to je za koně? Ne holka, neopouštěj nás, počkej, prosím. Prosím. Ty jsi splnila quest, lol. Já taky. Prosím. Jo, osud mě k ní táhne asi. Jsi se přežila ten pát? Jo. Neopouštěj mě. Ta holka tady není už. Well, ten kůň se navždy ztratil. To byly možná ty... Já už vím, který to asi byl. No jo. The most magical horse you ever seen. To byl on. To byly ty stromy. Jo. A ty se mě moc nelíbily, upřímně, ty koně. Tady ten koně já vůbec, upřímně, já jsem ho nikdy na sesku neviděla, že by si ho někdo jako koupil a že by okolo mě holka projela prostě s ním, nebo někdo prostě. A vůbec nevím. Nevím. Já se musím podívat do stáje. Já se za chvilku vrátím. Ty se tam až to klejzila, že? Jo. Je možný, že se to někdy prostě random zapla, úplně mimo a prostě jsem si toho koně koupila jako for fun, protože jestli ty máš 5000 star coins, tak je divný, že já mám 5,5, když jsem to půl roku nebyla. A já jsem něco kupovala dokonce, ale už. Aha, tak je to jo, jako koní. A few moments later. Tak máš ho nebo ne? Máš, že jo? A úplně stejný, o kterýho jsi vybrala, že si koupíš, že jo? Maybe. Ty jsi to dala toho černýho, že jo, že si chceš koupit. Jo. A černýho máš, s tou šňůvkou bílou. Ne, jakože můžeš se podívat, ne? Jo, to je přesně on. Mám ho na level 9, kámo. Já vůbec nevím, že ho mám. Ale vůbec nevím, že jsem ho trénovala nebo něco. No, tak vyřešeno, máš ho koně míň. Já jsem to upřímně úplně čekala, ale... Takže po dlouhém rozhodování a zjištění, že už koně jednoho, kterýho si chtěla koupit, má? Jsi brala kalteka. Prostě dement. Co můžu říct? Halo, co se tady děje? To je někdo úplně i v řadě. Cute parrot, to je nějaký
Ne. Co? To je nějaký klub, ne? Populární zase. A nevím, já to moc nesleduju. Je to nějak vypadá to. Ne. Má nějaký set klubový, evidentně to vypadá dobře. I klubovýho koně. Mhm. To je hustý. Evidentně klubový kuň bude černej, anebo černobílý, anebo bílej. A bude to ten sportfreeze, nebo sfrýzáček jako takový. Mě píšou to v globalu, co se tady děje? Ríííí! To asi nebude to, co hledám. Jenom taková menší vsuvka. Mě dneska začal fungovat na telefonu Instagram a všimla jsem si, že mi slečna Amira poslala screenshot s Miou, která je čirou náhodou i na tomhle videu. Mia se za mě vydávala a jediný, co chci na tohle říct, tak Mio, jestli se na tohle díváš, tak opravdu není potřeba se za mě vydávat, ať už z důvodu, že mi chceš ublížit například, že chceš jakoby za mě psát lidem něco ošklivého. Většinou už ty lidi na to přijdou, že opravdu nemám druhý účet a že to nejsem já, takže vlastně hlupýho člověka uděláš jenom ze sebe, anebo z důvodu, že chceš být v fotkách oblíbená. Je to strašně divný, ale opravdu se to děje. Nemusíte se vydávat za někoho, aby vás lidi měli rádi. Lidi vás budou mít rádi takový, jaký jste, a nepotřebujete být nějaká osoba. To je jediné, co k tomuhle chci říct, a nejenom pro Miu, ale pro všechny. Je to zbytečné se za někoho vydávat a nedělejte to, protože ty lidi na to přijdou a když na to přijdou, tak se akorát o vás budou myslet špatné věci, i když by vůbec nemuseli, protože jste super lidi. Pirát, budeš pirát? Takový výsmátí. Hele, furt to tam hází toho piráta nějak zvláště. Mrk, mrk. No, proč já vybírám jméno, když nevím, co se za pohlaví? Děkuju za připomínku. No, každopádně je to holka a už mám jméno. Co? Budu mít, byla si u toho koně 2 minuty. Vždycky mám jméno o tak 20 minut dřív než ty. Když já nevím, jestli je to pojď se sem podívat a řekni mi, co v tom vidíš. Počkej, ty jsem koupila koně, nemám čas. Pak podporovat přátel, pak jo. Jemu se hýbe šňůvka, když dejchá. Teda ta šňůvka, prostě nosík. Chápeš, jak kdyby dělal, že I smell something. Jak to během přijedu, ano, si vezmu toho novýho koně. A to nechceš počkat na mě, až jakože vylezeme a že wow, ty koně jsou tak skvělý. Chápeš. A dobře, jo, okej. Já si myslím, že je to... Já si řeknu, že je to kluk a najednou v tom vidím holku, tak... Kámo, ty máš nějaký mentální problém? Je. On má zepředu strašně zlej pohled. Že? Ale to mají všichni andalové. Oni mají pohled, jako kdyby tě chtěli kousnout. Když on jde o to, jak se tváří. V jednom se tváří jako hřebec a v druhém se tváří jako klisna. Ale nemáš nahoru psychický problém. Vidíš, už je tam zase ten pirát, ono to prostě jde k tomu, ať je tam pirát. Dobře, takže je to pirát. Ne. Tuxedo. Co to znamená tuxedo? Takže takže ten kuň se bude jmenovat oblekový třpůj. Počkej, já bych se mohl jmenovat Tuxedo Father. To je dobrý jméno docela. Ocean Eyes. Jako správný fanoušek Billy Eilish. Ne. Asi už jo. Už máš jméno, počkej, ne. Po 15 minutách ty lidi tady normálně čekají a koukají na mě, jak já se tady vybírám 15 minut jméno. Midlí, už to jede. Já doufám, že se mi bude líbit. Jo, musí. Bože. Já doufám, že jsem koupila správný obkon. Místo koho jsem jí dala? Goddammit. Já jsem se ztratila ve svý vlastní stáji, pomoc. Ježíš, ten kůň je strašně pěkný. Je to strašně divný na mě vidět flekatýho koně, jakože fakt strašně šedivýho, to je to úplně mimo toho, co já většinou kupuju. Ale jakože... To tričko k tomu nesedí, ale když vezmu, hodím normálně černý k tomu, nebo tady to červený. Pardon, já se omlouvám za Facebook, to není váš, když tak. Jste se právě teď koukli, že se vám někdo nenapsal. Nemáte kamarády? Nehledejte to. Tady mají všichni toho šedivýho. Ježiš, ten je pěkný. Tady ten krok je strašně krásný. Jsem spokojená. To jsem si brala dobře. Kamo. Ty jsi vybrala tady toho? Já jsem myslela, že si vybereš toho. Ne. Tady ten je dost pěkný, nad tím jsem taky přemýšlela. Má dost zajímavý krok, ty kráso. Ne, právě, že má holčička, modelka. Ježiš, to vypadá dost dobře. Akorát škoda, že má tak očáček takovej. Ještě koukám do hřív, co tam je. Okay. Ježiš, to vypadá dobře ten kůň. A koukej, jak on chodí. Juj, on má hrozně to je za klus.
když máš toho sport freeze nebo freeze, jak když si koukneš tady na tu holčinu, co je vedle mě, nebo tam vedle tebe, tak chodí vlastně úplně stejně, akorát trošku víc sladnější, mi připadá. A mi se ten krok strašně líbil u sport freezu. Je pěkný. Ale musím změnit tu hřívu. Takhle jak mu vlaje, ježiš, to je pěkný, ale vypadá to trošku jak chobotnička. Kamo, že to je chobotnička, si myslím celou dobu. Akorát mě strašně mám problém u takovýchhle koní, šedivých a flekatých, že mě strašně, jakoby strašně zapadá, řekla jsem asi 10krát strašně, do prostředí, takže ho tak tolik nevnímám, jako když mám třeba, víš, třeba beauty. Tak ta na tebe přímo jako září a dává ti takový to plesknutí, že hej, jsem tady, ale tady ten kůň je takový, že mi strašně zaniká, tak snad to tak nebude. Víš, ten vocasek je krásný. Yeah, that's right. Tak nic, já zůstanu u tohohle. To někdo chodí úplně divným krokem. To mají andalové nový, co? Asi, nevím. Drezurní krok. Jas, to je tohle, počkej. Čím to dělá? Mezerníkem. Ach co, tak to asi, můj kuň asi hádá. Ne, to umí jenom andal. Nevím to, ale prostě něco. A koukej, ale na můj ocásek. Podívej, koukni na zadek mi. On to má vlastně jakoby zapletený a on jak to má, že jedna část je tmavší, tak vlastně ten copánek má zapletený do těch tmavší a pod tím má tu bílou, že jo, takže to je strašně hezky vidět. To vypadá to hezky, jako ten vypadá s těma copánkama mnohem líp. Já si vypadá mega dobře. Tak já jsem spokojená. Já taky. Jak se chtěla zvednout, ale místo toho zesedla. Nekomentuj to! Mně se strašně líbí, jak se zvedá ten andel. Jako ten, tady ten kůň má úplně naprosto boží krok. Jo, to prostě se mega líbí, ale... To je prostě ladyinka. Ona i ten výraz, jakože si jde, že... Nemám zájem o vás, jdu si. No. Se mi líbí. Já jsem spokojená. Okay, já taky. Tak to asi můžeme ukončit. Guys, jako lidi, když nás takhle třeba potkáte a vidíte, že končíte videa, tak já nemám problém, když se tam jako postavíte, ale postavte se tak, aby jsme nebyli v sobě a pak to bude vypadat mega dobře. Takže tak. Já doufám, že se vám tohleto videjko líbilo a že jste spokojení, nebo líbí se vám taky koně, který jsme si koupili, když tak můžete napsat názor o nich, co si o nich myslíte. Asi za mě tady to je nejhezčí andal, který, nebo nejhezčí zbarvení, který asi vydali, nejzajímavější minimálně. A jo, já jsem spokojená. Tak tež, takže já děkuju Ann, že přišla, že jsme takhle zabudli. Já děkuji za pozvání. A jinak děkuji holčinám, co jsou okolo nás. A já se tady s vám rozloučím a zatím... Čus! Čus! Všichni se zvednou, jo? Já. Já hledám na ta holčina má úplně stejnýho koně jako ty. Jo? A jo? Čus!